A já to vše teď proberu s Jiřím Černým, s virologem Fakulty tropického zemědělství z České zemědělské univerzity v Praze. Hezký večer. Dobrý večer vám i vašim divákům. Pojďme právě k té poslední mutaci, která se tedy už objevila v Evropě, v Belgii. Je zvaná Omikron, jestli jsem si to dobře přečetla. Pojďme probrat ty odlišnosti. Čím by se měla lišit od těch předchozích variant, o kterých jsme tady mluvili? Tady tahle ta varianta je charakterizovaná poměrně velkým množstvím nových mutací. Některé z nich jsou pro ní specifické, nicméně některé další jsou už známé z předchozích variant. A právě tady tyhle ty mutace, které jsou známy z těch předchozích variant, jsou dost často spojovány s nějakým nebezpečným fenotypem těchto variant, to znamená s nějakými nebezpečnými vlastnostmi toho viru, ať už schopnost odolávat protilátkám nebo rychlejší šíření a podobně. Ten její nástup je velmi strmý, velmi rychlý. Co to pro nás tedy může znamenat? Pro nás v Evropě? Pro nás v Evropě to čistě teoreticky může znamenat, že pokud se sem dostane, tak velmi rychle vytlačí a pokud se teda potvrdí tady tenhle ta schopnost vlastně rychlého nástupu, tak může velmi rychle vytlačit ty varianty Delta, které jsou tady v současné době dominantní. Pak bude záležet na tom, jak vlastně bude probíhat celkově ta infekce tady touhletou variantou u pacientů, kteří se jí nakazí, a od toho se bude vše dál odvíjet. Víme, jak bude reagovat na to, že je tady nějaká určitá proočkovanost, respektive jestli budou ty vakcíny proti této variantě účinné? Nevíme, zatím to můžeme pouze odhadovat. Bohužel to množství mutací právě v tom proteinu S, v tom proteinu Spike, na který se zaměřují vlastně protilátky, které člověk získává po očkování a vlastně na který vzniká i většina protilátek po prodělání onemocnění, tak můžou ukazovat na to, že vlastně tady ta imunita získaná předtím vlastně buď to infekcí nějakými jinými kmeny a nebo právě na základě prodělaného očkování, tak může být poměrně s nás prolomena. Nicméně tady tohle to musí být ještě do budoucna potvrzeno laboratorními testy, musí to být potvrzeno dalšími epidemiologickými pozorováními a podobně. Proč se tedy přesto očkovat? Proč chodit na ty třetí dávky? Protože jsou lidé, kteří si říkali, no jo, tady se slibovala tečka za koronavirem, já už jsem naočkovaný, dokonce mám za sebou třeba třetí dávku a teď je to zase k ničemu. Tak jak vysvětlit tu důležitost toho očkování, pokud víme, že se objevují stále nové a nové mutace a že ten virus je stále o krok před námi? Jasně, virus bude vždycky o krok před námi. My vlastně nemůžeme nikdy odhadovat, které mutace se do budoucna objeví a které ne. Nicméně, když se necháte naočkovat, tak je tam výrazně vyšší šance, že pokud se koronavirem SARS-CoV-2 nakazíte, tak vlastně potom ta infekce bude probíhat daleko, daleko mírněji, než kdybyste na očkování nebyli. To je první důvod, vlastně, který je důležitý pro každého jednoho z nás. Ten druhý důvod je vlastně populační, protože v okamžiku, kdy máme naočkované velké množství lidí, kteří mají velmi vysoké hodnoty protilátek, tak vlastně ten virus nemá takovou možnost se v té populaci šířit a tím pádem je pro něj daleko náročnější vlastně vytvářet nové mutace. Pojďme k té současné situaci v Česku. Divačka Olga se ptá, máme asi 70%, je to tedy o něco míň tuším 62% naočkovaných. Proč je teda epidemická situace horší než před rokem, kdy ještě nikdo nebyl očkovaný? Můžete to vysvětlit, jak je to možné? Jasně, ten důvod nebo těch důvodů je několik. Před rokem touhletou dobou tak už jsme tady měli celostátní uzávěru. Ty opatření epidemiologické byly daleko, daleko, daleko výraznější, než jsou teď. To je první důvod.
Druhý důvod je ten, že v současné době my se potýkáme s takzvanou variantou Delta, která je vlastně výrazně infekčnější, než byly ty původní varianty, které tady cirkulovaly loni na podzim touhletou dobou. A vlastně tady tohleto je taky jeden z těch důvodů, proč je ta situace špatná. My jsme viděli, jak se situace zhoršila výrazně po nástupu varianty Alfa. Po nástupu varianty Delta se ta situace tak moc dramaticky nezhoršila, protože Delta k nám přišla vlastně na někdy v průběhu jara letošního roku, to znamená vlastně ke konci té sezóny respiračních onemocnění, a ten její masivní nástup vidíme až teď. Taky se hodně mluví o protilátkách, o tom, že by možná bylo dobré se zaměřit taky na měření protilátek a podle toho třeba taky určovat bezinfekčnost. Je to dobrý nápad na něco takového se spolehnout? Já osobně si nemyslím, že by to byl úplně dobrý nápad, a to hlavně z toho důvodu, že tady tohleto je poměrně komplikovaná procedura. Těch způsobů, jak se dají měřit protilátky u každého člověka, je poměrně velké množství a ne všechny tyhle ty způsoby mají potom nějaké dobré klinicky vypovídající výsledky. Nás nezajímají jakékoliv protilátky proti koronaviru SARS-CoV-2, které ten člověk má. Nás skutečně zajímají jenom ty protilátky, které chrání před tou infekcí. A vlastně tady tyhle ty protilátky tak se nejlépe zjišťujou takzvaným virus inhibičním testem, který se musí provádět se živým virem na buněčných kulturách, a je to poměrně náročný test. To znamená, dělat tady tenhle ten test v nějakém masivním měřítku si myslím, že není pro nás možné. Máme tady stále další vlny nákazy, máme tady stále další mutace. Zbavíme se někdy koronaviru nebo se s ním naučíme spíš žít? Já se obávám, že koronaviru SARS-CoV-2 se už úplně nikdy nezbavíme. My se s ním skutečně budeme muset naučit nějakým způsobem žít. A to soužití nesmí být takové, že vlastně každý podzim budeme muset zavírat celou naši společnost proto, aby jsme tady neměli přeplněné nemocnice, aby nám tady neumírali lidi po desítkách tisíc a podobně. Říká virolog. Bude důležité. Pardon, říká virolog Jiří Černý z Fakulty tropického zemědělství České zemědělské univerzity. Moc díky, že jste byl hostem 90. Já vám také děkuji, přeji pěkný večer a hlavně zůstaňme všichni zdraví.